Možnost sestavit si svoji vlastní Tatru měli již po druhé žáci technických oborů v Plzeňském kraji, a to díky projektu Tatra do škol. I letos se vybraným nadšencům podařilo dát dohromady nákladní vůz, který bude sloužit správě a údržbě silnic Plzeňského kraje. Že tahle druhá Tatra z projektu Tatry do škol, tak nám bude pomáhat v zimě na okruhu Železné Rudě a v létě bude mít na starosti celou Šumavu. Tatra má vlastně jedinečné jízdní vlastnosti a i vlastně po technické stránce je velice dobrá právě i do těch horských oblastí. Nyní Tatru Fénix čeká ještě cesta do Jičína, kde bude opatřena sypací nástavbou. Letos se do projektu kromě žáků střední průmyslové školy dopravní zapojili i žáci ze střední školy z Rokycan a Kralovic. Vše začalo odborným výcvikem v Kopřivnici. Oni přijedou nabití těmi vědomostmi, no a pak v několika krocích sem přijíždí jejich technici, specialisté, kteří vlastně na tu Tatru nám pomáhají dávat dohromady, aby to mělo opravdu odborný dohled. Pod odborným dohledem a s pomocí mistrů se žákům podařilo Tatru sestavit za pouhých 5 dnů. Ti specialisté z té Kopřivnice, když tady byli, tak říkali, že máme opravdu skvělé kluky, za to jsem rád. No, věřím tomu, že jim to do života hodně dalo a že se mnozí z nich, myslím jak kraloviští, rokycanští, tak ti naši, opravdu začali vážně zabývat myšlenkou, že místo osobáků, že začnou trošku inklinovat k nákladňákům. Tak já jakož mám rád ten obor celkově, mám rád automechaničinu, tak pro mě to byl určitě přínos do života, do mý pracovní kariéry, který mě pošoupnul o nějaký kousíček určitě dál. Díky projektu mají žáci možnost získat spoustu nových zkušeností. Právě pro spojení vzdělání a praxe je pro Plzeňský kraj, který akci finančně podpořil částkou 2,5 milionu korun, velice důležité. Já si myslím, že skutečně je to velice zajímavý a velice pěkný a přínosný projekt, takže propojení praxe s výukou, s hmatatelným výsledkem, a myslím si, že právě v té podobě té Tatry, to je úplně to zásadní, a myslím si, že i pro všechny ty, kteří se na tom podílí, je to obrovská zajímavá činnost. První Tatru, která díky projektu vznikla, jste mohli v zimě potkávat v ulicích Plzně. Je jedinečná svou nástavbou, kde na ní je vidět banner, kde jsou vyfoceni studenti, kteří ji stavěli, a vlastně jezdí okruh první třídy tady v Plzni, a v létě je osazena potom korbou a pomáhá nám na středisku Rokycany. Plzeňský kraj by v projektu dále rád pokračoval. Je tedy možné, že to není poslední vůz s rukou šikovných žáků, který vyjede na krajské silnice.